vypluli do zátoky k domu, kde sme bydleli, jen sme sedeli a pozorovali je. Vo dvojici ide všetko ľahšie, ale nie vždy. Svoje skúsenosti o spoločnom prekladaní prišli porozprávať poetka Anna Štičková a prekladateľka Silva Ficová. V cykle autorských čítaní s knihou Na kafe odprezentovali zbierku básni Nebyla jen Sapfo, ktorú spoločne preložili. Počas večera zazneli úryvky z vlastnej tvorby Anny Štičkovej, ale aj slová o tom, prečo ju Silva Ficová prizvala k prekladaniu. Upřímně řečeno, to nenapadlo, že bychom překládali spolu. Až vlastně jsem narazila na některé ty rýmované věci, tak jenom tak vlastně částečně z legrace jsem si řekla o pomoc a zjistila jsem, že to je vlastně hodně přínosný, protože ten její pohled na tu poezii je jiný než můj. Jesenný cyklus autorských čítaní zakončí 3. decembra Filip Vrána so svojou knihou Pivní Brno. Súčasťou programu bude aj degustácia piju.